tuto chvíli dávám pokyn starterovi, aby osatoval sedmý hlavní dostih dnešního odpoledne, čtvrtou kvalifikaci na 124. velkou pardubickou s českou pojišťovnou podparovanou dosťovým klubem. Čtvrtá kvalifikace na Velkou Pardubickou s českou pojišťovnou podporovaná dosťovým klubem byla odstartována. Norino se ujal tempa dostihu, koně mají za sebou první překážku, živý plot, čeká je živý plot s příkopem. V tuto chvíli jde do čela Orfe de Blan, dále je tam Norino a koně mají za sebou druhou překážku, živý plot s příkopem, ztrácí tam výrazněji Ribelino. Cesta je Lokotrans, koně nám točí na malou vodu, Orfe de Blan v čele dostihu, dále potom Cim a Hinton, následuje Templář a společně s ním Universe of Grácie zhruba na páté, šesté pozici, dále Norino, Rubín, Zarif, Speranza, Pareto, Zulejka a Sissy Marble. Koně překonávají prodloužený taxisův příkop, v tuto chvíli Ribelino a byl tam pád. Za mě okamžik koně čeká Irská lavice. Orfe de Blan v čele. Orfe de Blan jako první, Hinton na druhém místě, Universe of Grácie Cim. Bylo tam několik zaváhání. Ribelino opět ztrácí několik délek na hlavní pole i na Irské lavici. Tak tedy Orfe de Blan, Hinton, Universe of Grácie Cim, Templář. Zdá se, že tím koněm, který měl ztrátu na Irské lavici, původně jsem myslel, že to byla Zulejka, ale není to, Zulejka pokračuje, ta pokračuje v dostihu. Koně mají za sebou popkovický skok a jestli točí na pravou ruku za lesík, kde je čeká francouzský skok. V čele dostihu za lesíkem stále Orfe de Blan, která má náskok v tuto chvíli zhruba tří délek, dále je tam Cim. Francouzský skok za lesem. Zdá se, že všichni bez problémů. A Orfe de Blan za malý okamžik vyvede pole koní spoza lesíka na malé zahrádky. Takže malé zahrádky, Orfe de Blan. Na druhém místě to Rubín s Martinou Růžičkovou. Dále potom následuje Templář. Anglický skok. Rubín a Orfe de Blan vedoucí dvojice. Dále potom Zarif, Zulejka a Templář. Dále Sissy Marble, Pareto a Universe of Grácie. V dostihu nepokračuje Norino, Ribelino se ztrátou. Koně mají za sebou živý plot s příkopem, čeká je drop. Orfe de Blan, dále Rubín, Zarif, Sissy Marble, Zulejka, Templář, Pareto, Universe of Grácie a Ribelino se ztrátou, pole uzavírá. Cim rovněž nepokračuje v dostihu. Kamená zeď, Orfe de Blan, Rubín, Sissy Marble, Zarif, Universe of Grácie, Templář, Zulejka a Pareto. Na hlavní pole ztrácí Ribelino. Po kamenné zdi to bude hadí příkop. Stále Orfe de Blan v čele. Dostihuje stáje Pegas, v sedle má svého stáleho jezdce žokeje Jana Faltejska. Dále je tam Rubín s Martinou Růžičkovou, Zarif.
který má v sedle žokem Marka Stromského. To je tedy vedoucí trojice, následuje Sisi Merble, Templář, Zulejka, Pareto, je tam i Universo Grazie, Ribellino mírně ztrácí, ale není to tak hrozná ztráta jako po irské lavice, nicméně teďka tam Ribellino udělal chybu na velké vodě. Orfe de Blan, dvě délky před Rubínem. Živý plot, Orfe de Blan, Rubín, Zaryf, Sisi Merble, Templář, Zulejka, Pareto a Universo Grazie, Ribellino pole uzavírá přes oranici, koně míří na velké zahrádky. Velké zahrádky překonává jako první Orfe de Blan. Na tento průběh dosti jsme celkem zvyklí. Orfe de Blan na čele, Rubín je druhý. Za lesem koně čeká Suchý příkop. Orfe de Blan, Rubín, dále potom Zaryf třetí, následuje Templář, Zulejka a Sisi Merble. Universo Grazie, Suchý příkop za lesem. Universo Grazie možná s drobnou chybou, ale pokračuje v dostihu. Na úrovni Universo Grazie na konci toho hlavního pole je i Pareto ze staje Vrbna Racing. Za malý okamžik koně vyběhnou zpoza lesíka. V čele dostihu je stále Orfe de Blan, Rubín na druhém místě. Dále Templář, Sisi Merble a Zaryf, Zulejka, Universo Grazie, Pareto a Ribellino. Koně mají za sebou steeplechase skok. Za malý okamžik zatočí na živý plot u hangáru a v čele dostuje stále Orfe de Blan, dostuje stále Pegas s žokem Janem Faltejskem. Živý plot u hangáru. Orfe de Blan, Rubín, Templář, Zaryf, Sisi Merble, Pareto, Universo Grazie, Zulejka i Ribellino překonali velký anglický skok. Orfe de Blan jako první, Rubín na druhém místě, dále Zaryf, Sisi Merble, Templář, Pareto, Zulejka, Universo Grazie a Ribellino, Suchý příkop mezi přískami, tempo se mírně zrychluje, blíží se pomalu závěrečná fáze dostihu a v čele dostihu je Orfe de Blan, Rubín na druhém místě, Sisi Merble třetí, dále je tam Zaryf, který si hlídá druhou třetí pozici, Templář, Pareto, Zulejka, Universo Grazie a Ribellino, Havlův skok. Poslední cross-country překážka a přes oranici koně míří na travnatý ovál. Poslední trojice steeplechase skoků. Orfe de Blan jako první točí na travnatý ovál. Na druhém místě je to Universo Grazie. Třetí Rubín, dále Sisi Merble a Zaryf, dále Templář, Zulejka. Tak na té druhé, třetí pozici to není Universo Grazie, ale Pareto, omlouvám se, Universo Grazie na předposledním místě a v tuto chvíli jej dohání i Ribellino, koně mají za sebou v tuto chvíli předposlední překážku. Zaryf a Orfe de Blan, dále potom Pareto, Sisi Merble, Rubín, Templář, Zulejka, Ribellino a Universo Grazie. Koně nám točí pomalu do prostoru cílové roviny a v čele dostihuje dvojice Zaryf a Orfe de Blan. Poslední steeplechase skok, Orfe de Blan, Zaryf, hlava, hlava, tak kdo to bude ve čtvrté kvalifikaci, Orfe de Blan nebo Zaryf? Dále Pareto má také pěkný závěr a není až tak daleko od Orfe de Blan a od Zaryfa. 200 metrů před cílem, Orfe de Blan o délku před Zaryfem, Orfe de Blan, Zaryf, Pareto, kdo bude čtvrtý, bude to Zulejka z Měšku, Orfe de Blan v cíli první, Zaryf na druhém místě, třetí Pareto, na čtvrté pozici Universo Grazie, pátá Zulejka, dále Sisi Merble, Templář, Ribellino a Rubín s Martinou Ružičkovou, posledním účastníkem čtvrté kvalifikace, který dokončil a splnil kvalifikační podmínky pro stav.